Ale Šulo, koukej se schválně, jestli až bude ten boss imunní, jestli se do něj healuješ. Jo. Dá se jim moc. I když ho neto, jo? Už mu neuděláš damage. Jo. Nice. Jako fakt. Jo, What, najde what, buffy man? na hodin. Akorát nerobím damage, no. Volná. A ze spod. Zázrak. Bude vlna a půjdu draci. Nástroj, prosím. Ona z vrchu, hrajeme to na druhém místě. Ne. Beru bossy. Máš ho? Jo, už jsem pomůžu. Jo, ok. Chybělka. Volná. A půjde vlna. Vlna ze spodu, pozor. Žuláka hlavně ne, ty umří. Vezmeš si draka sám, jo? Jo. Jdeme špitnout, jo. Volná. Tak. Chodíme do cesty. Takhle bokem. Jo, bacha na tu vlnu, ale. Jo, je vlna. Overheal. Žuláka, Točno, jeď. Já jsem pomalej. Dobrý, nech si boss, já když tak už jdu hlídat žuláka. Já ti budu dávat interveň. Vlna. Vrchu. Tak, tady to bachu tam kompletně. Zdvíhám raka. Ještě ne, poje, vydrž. Tak náhodou ještě. Dávám tajdu. Vlna. Ajko, hoď pak když taky. Bacha, nemusíte stát před tím busem tam. Třeba Lams, vole, dostal teďka v brev. Pozor, už rozestučíš. Jo, ber se. Dobré. To mi nedělejte, Taky šrupí. To byl mistant na Lavoblaze. Nepůjde vlna. Vlna. Jo, pozor. Potom vidíte šabiu. Jo. Já tak pena. A do postupy to. Tak si ďalej reči. Volná. A na kombo. Bacha na boss. Já jsem dával, ale to už se dával. Tak Urielko dej hymnu na manu. A už rozestučíš. Pohoda s manou. Už teď mám 400 život. Vlna. Zase ze spod. Bacha fouká. Pojď, mastruluj, co?
Mrcha vlna. O, šulo. Pustý. Aspoň jeden zábavný boss.